Vítkovické gymnázium má nové třídy pro odborné předměty. Vánoční jarmark v Naději přinesl pestrou nabídku řemeslných výrobků. A nejmenší fotbalisté změřili své síly při mikulášském turnaji. Dobrý den, vítejte u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Předčasný vánoční dárek si nadělili v Otrokovickém gymnáziu. Studenti tam díky evropským dotacím a investici Zlínského kraje mají nové odborné učebny chemie a biologie. K tomu můžou využívat také multimediální třídu vybavenou špičkovou technologií. Velmi rádi jsme teďka dokončili projekt spolufinancovaný Evropskou unií a Zlínským krajem za 4 miliony, v rámci kterého jsme zaprvé vytvořili bezbariérové WC, které chybělo nutně v té budově a zároveň jsme nově vybudovali multimediální učebnu, ve které se právě v této chvíli nacházíme, a opravili učebny biologie a chemie. Ty už byly hodně letité, ta biologie byla z roku 77, takže to bylo opravdu velmi nutné. S tím, že samozřejmě tam je úplně nový nábytek, úplně nové vybavení, samozřejmě sedací, ale samozřejmě jsou tam nové multimediální prvky. V této multimediální učebně každé místo je vybaveno notebookem, je připojeno na internet, je tu bezdotyková obrazovka a tak dál. To znamená, žáci dostávají tu nejnovější techniku, kterou v této chvíli je možné získat. A v dané chvíli si myslíme, že jsme výrazně jakoby vylepšili kvalitu výuky a umožnili žákům, nebo umožníme žákům samozřejmě využívat těch nejmodernějších technologií. Pomalu, ale jistě se blíží termín únorový, kdy mají žáci devátých tříd podávat přihlášky. Proč by měli podat přihlášku právě na Otrokovické gymnázium? No, měl bych říct, že jsme nejlepší, ale to samozřejmě asi nechcete slyšet. Jsme školou, která standardně poskytuje vysokou úroveň vzdělání. V dané chvíli nepochybně nejširšího rázu v rámci všech gymnázií Zlínského kraje, protože jsme zůstali věrní tomu historické podobě gymnáziálního vzdělávání. A v dané chvíli si myslím, že jsme na rozdíl od všech okolních gymnázií školou rodinou, protože opravdu máme 320 žáků a ten žák je velmi dobře čitelný, což na jednu stranu je výhoda pro nás, možná nevýhoda pro ně, protože o každém z nich víme téměř všechno. Měl jste tu dceru, tak to víte. Takže samozřejmě určitě to prostředí má velký význam a v této chvíli, když máme dny otevřených dveří, přichází rodiče a mnozí právě velmi akcentují to rodinné prostředí a takovou tu blízkost té komunikace mezi pedagogickým sborem a tím žákem, což si myslím, že se na těch velkých školách zajistit nedá. Vzpomněl jste den otevřených dveří, kdy se koná nejbližší? Nejbližší den otevřených dveří je 10.1.2019. Velmi rádi přivítáme všechny zájemce. Máme zájem samozřejmě ukázat tu školu v tom nejlepším světle, ale nejenom, že podáváme informace, ale žáci samozřejmě mohou přicházet a podívat se do výuky a mít možnost mluvit s těmi žáky, což si myslím, že je daleko důležitější, než když mluví se mnou nebo s některým z pedagogů. A navíc pro všechny žáky, kteří k nám podají přihlášku, máme bezplatné přípravné kurzy, což je velký benefit. Na většině ostatních škol je to placeno, my to máme zdarma právě proto, že motivujeme ty žáky, aby jaksi měli zájem se vzdělávat a jakýmsi způsobem připravovat na to studium. Jeden z dalších projektů akčního plánu uspořádali na Střední průmyslové škole Otrokovice. Tentokrát se jednalo o odbornou přednášku jednoho z významných vědců, který studenty zábavnou formou zasvětil do tajů chemických vzorců. A dokonce se u toho prováděly i hlasité výbuchy. 3, 2, 1. Dnes jsme v rámci projektu implementace krajského akčního plánu uspořádali odbornou přednášku, která, doufám, byla zároveň zábavná, nejen pro žáky naší školy, ale i pro žáky ostatních škol, které v tomto projektu jsou sdružené, to znamená pro žáky Otrokovického gymnázia a gymnázia Zlín na Lesní čtvrti.
Myslím si, že tahle ta přednáška je jedním z mezníků nebo z vrcholů toho, co dokážeme udělat, protože přednášející Michael Landesborough je zaměstnanec České akademie věd a jeho přednášky jsou dlouhodobě oblíbené, navštěvované v rámci celé republiky. Nám se spolupráce s ním velmi dobře daří. Otrokovická naděje uspořádala tradiční vánoční jarmark. Na nádvoří před budovou si tak návštěvníci mohli v řadě stánků zakoupit nejrůznější rukodělné produkty, které vyrobili sami klienti. A výtěžek z prodeje samozřejmě putoval na zlepšení prostředí domova pro mentálně postižené. Dneska na vánočním jarmarku tady máte k vidění různé neziskové organizace, které tady prodávají svoje výrobky. Jsou tady různé věnce, svíčky, vonavé mýdla, tašky, všechno je vlastně dělané jako součástí terapie. Takže vlastně koupením výrobku podpoříte tu neziskovou organizaci, u které si to koupíte. Na vánoční jarmark se klienti připravují už tak 2 měsíce dopředu, tím, že začínou plést košíky a dělat různé vánoční ozdoby. Je to teda práce na další časový úsek, ale společně to pak všichni dají dohromady a je z toho úžasný výrobek. Viděli jsme tady i Mikuláše s čertem, to jsou lidi od vás? Ano, Mikuláš s čertem a s andělem jsou od nás a rozdávali tady dětem bonbony. Městská galerie Otrokovice hostí výstavu Sdružení Alfons. Jde o partu výtvarníků z Hustopečí, která představuje průřez svými autorskými díly. A že se výstava skutečně podařila, svědčila i naplněná galerie při samotné vernisáži. Je to skupina výtvarníků a sochařů, který má název Alfons. A to je takové zvláštní jméno, každý se nad tím pozastavuje, proč zrovna Alfons. To je z toho důvodu, že vlastně Alfons Mucha měl velmi blízký vztah k Hustopečím. A to je tak stručně řečeno, žila tam jeho sestra, teda jako v podstatě uspořádal první českou výstavu, protože Hustopeče u Brna byly většinovým německým obyvatelstvem, takže jeho švagr tam měl tiskárnu českou, kde vydávali časopisy a Mucha jim tam posílal kresby už z Paříže. Takže stručně řečeno, jenom kvůli tady tomuhle je ten zvláštní název Alfons. Združuje to 12 výtvarníků a sochařů různých profesí, to znamená, ale každý máme nějaký výtvarný vzdělání většinou. A naše skupina v tomto pojmenování vlastně už trvá 11. rok, ale můžu říct, že navazuje na trvalou skupinu, která předtím byla jenom skupina výtvarníků od 70. roku, je tradice. Velmi ráda bych vás pozvala na tuto výstavu, kde se prezentujeme takhle nějak všichni pohromadě a dohromady a doufáme, že se vám bude naše tvorba líbit. Je tady k vidění skutečný pelmel výtvarnický, co všechno lze zhlédnout? No v podstatě jsou tady, jak vidíte, plastiky, různé směry, loutky jsou tady a opravdu každý maluje, nemáme žádný stejný směr. Združuje nás jenom to, že máme rádi výtvarné umění a každý maluje svoje představy a má svůj vlastní výraz, takže nemůžeme nazývat, že má každý nějakou techniku, prostě si každý maluje po svém. Thank you.
městské sportovní hale se utkali ve fotbalovém turnaji ti nejmenší. Mikulášský přebor přípravek, který uspořádal domácí SK Baťov, si užili nejen děti, ale i rodiče. V báječné atmosféře nešlo o výsledky nebo umístění v tabulce, ale hlavně o radost ze hry a taky mikulášské překvapení. Je to první ročník mikulášského turnaje, který pořádá Baťov 1930. Je to turnaj, který jsme dali dohromady s pořadateli, hlavně tady s Hyňou, který má na to velkou zásluhu, že tento turnaj se koná. Hraje tu Mlacová, Halenkovice, Louky, domácí SK Baťov 1930, Žlutava a Trumačov na poslední řadě. Ceny byly, já si myslím, bohaté, děcka byly spokojené, jak pro jednotlivé hráče, tak pro celé družstva, balíčky, každý dostal bonbony a různé takové věci, které děcka mají rádi. Já bych naposledy chtěl poděkovat městu Otrokovice, které nám umožnili pořádat tento nádherný turnaj pro ty naše nejmladší fotbalisty. Thank you.
ještě jednou se podíváme do nové sportovní haly. Tentokrát to budou malí atleti. Kysy na palubovce měřili vzájemné síly a dovednosti v několika disciplínách. A jak bylo vidět, atletická základna v Otrokovicích má široký potenciál. A to díky přístupu trenérů a dalších nadšenců. Tak máme tady dneska mikulášské řádění poprvé v téhle zrekonstruované městské hale. Dělávali jsme ho tradičně v té staré hale, kterou tady jsme měli předtím. Je to takový předzvěst vánočních závodů nebo vánoční atmosféry. Děti všech kategorií, od těch nejmenší školičky až po starší přípravku, si tady vlastně vyzkouší nějaké ty disciplíny z atletické školky nebo z atletické školy. A potom v neděli tady bude mikulášská hala žactva, to už jsou normálně závody zkušených závodníků, mladších a starších žáků, měřené na výkony. No a potom ještě budeme absolvovat vánoční halu v Ostravě, půjde se na Vánoce a začne halová sezona, kde bych chtěl pozvat všechny na novoroční halu sem do haly a 30. ledna 19. ročník mezinárodního atletického mítingu, tradičního, poprvé v nové hale, v dobrém prostředí, na kvalitních sektorech, takže uvidíme. Děcka jsou na tom výborně, tréninkové podmínky se na tom určitě dobře podepsali. Vidíte, děti tady máme spoustu a to ještě teda řádí nějaká epidemie virová, takže některé děcka bohužel zůstaly doma. Takže myslím si, že jako děcka, když chodí pravidelně, tak se zlepšují a navíc je to baví. Probíhá nějaký nábor do atletické přípravky? Tak my vlastně máme oddíl otevřený celoročně, kdokoliv, kdykoliv může navštívit naše tréninky, které jsou teďka přes zimu, pondělí, úterý, čtvrtek v městské sportovní hale vždycky od těch 15 hodin do minimálně půl paté tady někdo z trenérů je, takže můžete přivést dítě a může se okamžitě začlenit do příslušné tréninkové skupiny podle věku. Nakonec mám pro vás pozvánku na Silvestrovské divadlo, které se hraje 27. prosince v Otrokovické besedě. Přijďte se podívat na vyhlášenou komedii Vysoká hra v podání herců Pražského divadla Pavla Trávnička. Poslední vstupenky jsou v prodeji v informačním centru Otrokovické besedy. Na viděnou příště!